boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Namaste, já vás srdečně vítám u výkladu Vějíř pěti vztahů. A proto, aby tenhle ten výklad pro vás měl ten nejlepší účinek, bylo by fajn, abyste si teď v tuhle tu chvíli rozmysleli, kterých pět vztahů ve svém životě byste chtěli nahlédnout. Lhostejno, jestli se jedná o přátelský vztah, milenecký, manželský, rodinný. Zkrátka, vyberte si pět vztahů, které byste chtěli teď v tuto chvíli se mnou pořešit. Já tady mám připravené karty Padlí anděle a Anděle hvězdného Avalonu. To jsou mé dvě sady karet, s radostí je používám. Jsou dostání na The Game Crafter. No a tady mám tarotkářských draků, který cítím, že budu používat zejména. Tanečník slunce, který je tu přiložený, nám hlídá nejvyšší záměr, aby to bylo ve prospěch všech, aby ten výklad nebyl pro dokrášlení našeho ega, ale proto, abychom vytěžili maximum naší moudrosti, proto, aby se naše vztahy zlepšily. No a já vezmu balíček tarotkářských draků a řekněme to takhle. Ke každému vztahu se dozvíte něco, co ten vztah vypovídá o vás, co vypovídá o partnerovi nebo o tom druhém člověku. Pak jaký je ten vztah sám o sobě, o co v tom vztahu nejde a jak se bude vyvíjet vaše soužití. No, ale já cítím, že ještě v klidu můžu míchat. Že potřebujeme vytáhnout 25 karet z tohoto balíčku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 21, 22, 23, 24 a 25. Tak, potřebujeme vytáhnout 5 karet z andělů hvězdného Avalonu. Já je miluju, jaký jsou to úžasné barvy. A potřebujeme se vytáhnout jednoho padlého anděla. Tak. Tak co, už máte dobře promyšlené vztahy, s kým se chcete teď vypořádat, s kým si chcete udělat čisto a jasno. Hmm.
Pro mě je to taková krásná meditace. Je to takové ladění se na záměr naší duše. To ladění se na všechny návštěvníky, kteří přejdou přes tenhle ten výklad. Proto ani nespěchám, protože ty energie si sedají. Tak, pojďme začít prvním vztahem. Váš první vztah. Tato karta tedy vypovídá něco o vás. Ještě ne nutně vzhledem ke vztahu, ale vůbec, jakou roli vy zastáváte v této situaci, v tomto vztahu. Ale ne nutně, co to vypovídá o vás ve vztahu. Cítíte, že se tu pro vás něco zakončuje. A hledíte s důvěrou do budoucna, s tím, že si dokážete pro sebe představit jiné možnosti. Vidíte tedy optimisticky lepší zítřky, ale dokážete se vymezit. Vymezit se od těch, kteří nepřispívají ničím do vašeho života. Partner, neboli ten druhý v tomto vztahu, se snaží už dlouho něco dotáhnout do zdárného konce. A stále se tam nemůže dostat. A v podstatě on nemůže se nějakým způsobem naladit na vaši notu. Oba jste v tomto směru v jiné pozici. Vy už zakončujete, on se ještě do cíle nedostal. V tomto vztahu hrají roli nevědomé složky, mysli, co znamená, nejde nějakým způsobem ten vztah utvářet, protože buď jsou tu věci, které ho podkopnou, anebo jsou tu věci, které ho podpoří, ale nemá to vnější jakoby logiku, ke které bychom mohli dospět. Nejde tu v tuto chvíli nebo vůbec v tomto vztahu o to, abyste měli dobrý pocit. Nejde o to, abyste popírali nějaké ztráty. Na druhou stranu nejde o to, aby se s tím něco dělalo, protože to není klíč. Ukazuje se na období, kdy si budete vzácnější a budete se jeden druhému dělat vzácnější, protože každý si půjde víc svou vlastní cestou a bude si šetřit svou vlastní energii a bude záviset pouze na vašich rozhodnutích, zda spolu chcete být, nechcete být, jestli spolu chcete mluvit, nechcete spolu mluvit. Ale vzhledem k tomu, že vy tu máte už nějaké plány, moc s touto osobou do dalšího života nepočítáte. Jako ochránce vám sem jde o Kaviel, který říká, že je čas transformovat destruktivní návyky, že je tu strach uškodit své zdánlivé velikosti, co znamená, hraje tu roli ego. No a také hovoří o správném načasování. To znamená, je potřeba
najít správnou chvíli, kdy něco říct, správnou chvíli, kdy je třeba urovnat věci nebo nějakým způsobem věci zakončit. To není věcí vašeho rozhodnutí. Je tady potřeba ctít, a teď tady vytáhnu tanečníka slunce, i rytmy druhého člověka. I rytmy života. Jo, nejde tady nic v tu chvíli prosadit. Co se týká vašeho druhého vztahu, tak když mluvíme o vás, je tu tendence mít víc želízek v ohni. Tahle osoba pro vás nebude hrát prim a vy si dokážete představit i jiné možnosti, než něco utvářet s touto osobou. Je tam taková frivolnost v tuto chvíli, což tomu druhému dělá trošičku starosti, protože je vidět, že počítá s vaší energií víc, než vy s ním. Ale už ví, že ten zájem od vás není tak silný, že tam ta zainteresovanost prostě není. Je to o možnostech a o příležitostech ten váš vztah. Pokud by ten vztah pro vás znamenal příležitost, tak byste do něj vstoupili, ale vy nutně ještě nemusíte pociťovat, že to je výzva. Nejde teď o to, že je to dočasné, nebo nejde o to, že je to dočasná příležitost. Nejde o to, jestli tam je někdo smutný, uražený, o to nejde. Ani nejde konec konců o to, jestli je někdo zdravý nebo nemocný. Dojde tady k určitému vyrovnání v tom vztahu, může tady dojít k určitému potvrzení, ale za cenu určitých kompromisů. Jako ochránce sem jde i kamáš, rozpuštění velkého zármutku. Je to o prociťování bolesti a žalu. Prodýchávání stínu. To by odpovídalo tomu, co je potřeba udělat. Že i kamáš odpovídá trošku té hvězdě v té náladě. Že nejde tu o smutky. Jde o to, abyste se s nimi vypořádali. Jde o to, abyste se prodýchali svým vlastním stínem. Tak je možné se nějakým způsobem pohnout v tom vztahu dál. Třetí vztah. Tady jste celkem uvolnění, nejste v napětí, nemáte tu žádná velká očekávání a užíváte si. Nicméně druhá strana neprožívá nic radostného, řekněme, je tu energie úplného konce, pro něj něco skončilo až tak, že si neví rady, respektive ani nepřemýšlí nad tím, že by bylo nějaké řešení jeho situace, je to pro něj prostě konec. Vztah je tu celkem pevný. Je tu i přes to, co ten člověk prožívá těžkého, vzájemná náklonost, je tam podpora. A nejde o to, že ten člověk nebo jeden z vás od toho druhého odejde. O to vlastně vůbec nejde. Jde o to, aby si tento člověk udělal určitou vizi pro svůj život. A protože tam není to lpění, tak je to vlastně krásné. Může to znamenat, že se sice rozvolní vaše propojení, ale bude to jako požehnání. Cebiel, drak, had, kousnutí inspirací. Takže jako ochránce nám sem jde Cebiel. Ukazuje na neklid, nespokojenost, napětí, které přeznamenává to, že člověk převezme otěže a začne realizovat své plány, co znamená ty nečekané události, které se dějí, jsou v podstatě velkou, nějakou vesmírnou objednávkou. Bývá to v takové nepříjemné energii, takové to kousnutí cebielem, ale je velmi obohacující. Čtvrtý vztah.
V něm se cítíte celkem v bezpečí po finanční stránce, máte tam věci pod kontrolou, není tam tedy závislost materiální a vy se víc soustředíte v tomto vztahu na práci a na to, abyste udělali to, co je potřeba. Ten druhý se tu jakoby schovává a nechce mít s vámi nic moc dočinění, ale řekl bych, že ani tak jakoby se světem obecně. Je tu možné také skrývání určitých myšlenek a skrývání svých záměrů. Vy tady chcete mít jasno, ten druhý člověk se vyhýbá, vyhýbá se konfrontaci a řekl bych, že tu hraje roli ještě v tomto vztahu někdo jiný. Je možné, že v této situaci nebo v tomto vztahu může hrát roli erotika, může v tom hrát roli vybíjení sexuální energie. Když se podíváme, o co nejde, tak tu nejde o nezralost. Nejde o to, že je někdo nezralý, nejde o to, jestli někdo něco přehlíží. Ale tady v tom vztahu musí dojít zásadní proměně a ta proměna bude dost radikální, velká a nečekaná. Zene Hegel jako ochránce přináší to, že vám pomůže odpoutat se od toho starého a přivítat to nové. Ve vašem pátém vztahu jste oproti těm předchozím dost v takové přemýšlivé energii. I mi tady chodí, že si nevíte tak trochu rady. A ten druhý pro změnu je tu na koni. Ten má přehršel energie a zdá se, že tam vůbec nepočítá jakoby s vašimi pocity, s vaší investicí. Ten si jede prostě po svém. Ten vztah jako takový je o věčném dohadování, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu. Je to obhajování svého prostoru a to je celkem unavující, bych řekl. Nejde o to, jestli tenhle ten člověk má mít nějaký titul pro vás, jestli to má být partner, kamarád. Nejde o to. Nejde o to pomenovávat ten vztah, není to důležité. Ten vztah bude o komunikaci, výměně zpráv, citové náklonosti, řekněme, ale spíš na dálku, než tady a teď. Jana Liel jako ochránce přináší informaci o hvězdném času, co znamená, tady nám se to potvrzuje. Ten člověk může být stejně smýšlející jako vy, ale chybí tu energie nějakého konstruktivního činu. Takže sdílet můžete, ale dohromady vám to moc nepůjde. No, to by bylo. A zbývá nám to jako poslední padlý anděl a padlý anděl nám sem padnul feelingem. Samozřejmě k kartám padlý anděle, když si je pořídíte na The Game Crafter, se dodávají dva e-booky ke stažení. Já tu mám vytištěné a zrovna tady mám feelingena nalistovaného, no, vidíte to. Tak a já cítím, že vám přečtu ani ne tak, jak se s ním spojit, nebo nějaký zisky. Spíš, jak by se vám chtěl představit. Jsem vaše lepší já. Jsem vaše alter ego. Milujete mě, ale neexistuji ve vnějším světě. Stvořili jste mě. Něčím jsem vás oslovil, ale nepocházím z tohoto světa. Možná jsem k vám přišel ve snu, možná jste mě potkali v knize nebo ve filmu, ale jediné místo, kde jste mě potkat nemohli, je skutečný svět. Víte, že máme mnoho společného. Často si namlouváte, že jsem někdo jiný, ale já jsem ten, kým chcete být. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la.
is the season to be jolly. La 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 la. Don we now our gay apparel. La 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.